Sledujete Frisbee a v dnešní početné sestavě tady mezi námi vítám už našeho dnešního hosta, DJ Agenta. Ahoj Martine. Ahoj Míšo. Tak Martine, jak se máš, co je u tebe nového? Začnu tradičně klasicky. No, nového ani tak nic moc. Je to všechno při starým. Mí největší aktivity, kromě hraní, jsou pořádání akcí. To možná lidi vědí, co mě znají. Dělám Technomasters, dělám Pickfest, připravujeme na příští rok letní festival. Hraní je taky dost a teďka po další době mi konečně vyjde zase track na jednom novém labelu českým. Já jsem se chtěl zeptat, teda, když už tady máme tady ty kolegy naše, jak seš na tom se vztahem k psům? Dobře, jo, mám rád psy. A nejoblíbenější plemeno třeba? Nemám to tak nějak rozdělený, ale kamarád má hovavárta a ten je fakt v pohodě. Dobře. Tak já se zase vrátím teď ještě k době, kdy jsi s hraním začínal. Já jsem se o tobě dočetla, že tebe dřív zajímala úplně jiná hudba než právě ta taneční a to byla spíš taková rocková, poslouchala si kytarovky, konkrétně třeba The Cure. Přesně tak, no. Jako je to, a jak jsi je to se pravda? Dostal z tohohle žánru? No, v podstatě do těch 18 jsem to nějak ani moc neřešil, tu hudbu, moc jsem se o to nezajímal. Pak jsem začal chodit s jednou holkou, která právě byla jako vyhozená do těch kapel, tak mě vlastně jakoby nakazila, právě The Cure, Suzy and the Banshees. Posléze vlastně jsme chodili i na Oceán, to byla vlastně už ta začátka té elektronické, vlastně pop elektronické scény u nás a posledně jsem se seznámil s Pepou Sedloněm a to byla brána už jako do vůbec prostě hudebního archivu. No s tím jste dokonce podnikali nějaký známý akce nebo výlety do zahraničí na právě tady ty roky. Jezdili jsme hodně často, no. Jezdili jsme do Německa, na Orbital, na Tribal Gathering, na festival do Mnichova. Hodně takových výletů jsme dělali do ciziny, moc. Takže nejdřív tě ovlivnila přítelkyně, že jsi poslouchal rock, řekněme. No, tu alternativní rockovější scénu, no. Potom teda Josef Sedloň. Potom v podstatě Pepa Sedloň. Já jsem potom dělal v Popronu, tam jsem měl k hudbě blízko. To byla doba, když CDčka prostě byly opravdu zlato, jako. A takže jsem měl k tomu blízko, tak jsem se tam začal vybírat takový ty alternativnější věci, které se mi líbily. Jednou tam přišla Pepa Sedloň do toho Popronu pro promo a tak jsme se seznámili. A od té doby vlastně mě jakoby, on si nechával CDčka z ciziny, tak jsem se taky vždycky přifařil a podobně, tak jsme potom přešli na tu IBM, tu tvrdší elektroniku a posléze, když přišla houseová vlna, tak jsme vlastně skočili oba dva jakoby v jednu chvíli do ní. A kdy jsi se rozhodl, že začneš DJovat, že začneš hrát na party? No asi 93 nebo 4, přibližně asi tak. A pak jsi byl zastupovaný agenturou Lighthouse? Přesně tak. A kterou vlastně Josef Sedloň, že jo? Mimo jiné. A je to pro tebe třeba tady ta spolupráce takový ten zlomový bod, která ti odstartovala hraní, že si třeba byl víc obsazovaný na akce? Jo, určitě, jo? Strašně moc mi pomohli všichni tři kluci z Lighthouse, takže jako díky jim velký, byla to prostě určitě velká pomoc. A jakoby bez nich bych asi třeba tady nebyl, kdo ví, jako největší, já dostávám názor, že největší kus práce musí dělat ten člověk sám, nicméně bez nich by to bylo teda dost těžší, určitě. No a později si pak založil i label, vlastně tak? Ano, přesně tak. 2099, no. Jak je to s labelem dnes? Spinka, že jo? Spinka, protože jako dneska to je jako prostě problém s těma deskama. Jo, já jakoby jsem byl vždycky velký zastánce vinylů a pořád jsem, nicméně jakoby ty kritéria, proč hrát, jakoby buď to z Final Scratch nebo ze Serata, nebo z CDček, jakoby tak strašně už drtějí ty vinyly, že jsem jakoby přešel na CDčka víceméně. Ale neopustil se vinily. Ne, mám je hrozně moc rád, samozřejmě neprodávám je, mám je pořád sbírku, hraju z nich občas nebo částečně, ale jakoby, říkám, ty výhody těch CDček bohužel už jako převládají. A ještě se dostanu k té produkci, o které jsi mluvil hned na začátku, že ti vlastně vyjde deska nebo track na novém labelu Jamal DJs. Ty jsi mi říkal, že ten label je něčím jakoby specifický. No, specifický. Dneska je jako těžký se dostat už i do těch velkých internetových distribucí, jako do těch MP3 distribucí je se těžký dostat, páč těch labelů je strašně moc. A klukům se to podařilo. Založili nový label, jsou pod touhletou velkou nahrávací společností nebo distribucí a vlastně na prvním releaseu bude jako i jeden můj track. A kluci to vzali za správný konec a prostě už mají naplánovaný asi 6 vydání, takže to bude dobrý. Mě trošku překvapuje, že právě ten vlastní vinyl, teda vlastní label, který si říkal, že Spinka,
Takže se právě neprobudil v souvislosti s tím, že ty MP3 dneska už jsou přece jenom mnohem dostupnější a asi i vydávat tu muziku je snazší, nestojí to tolik peněz, než nechávat vylisávat vinily. Že? Já něco takového plánuju, nicméně prostě daří, popravdě musím přiznat, že se mi daří víc jako promotérovi, než jako skladatelovi. Nicméně mám to furt rád, ale nejsem ten, který by šel do práce skládat, jako jdu dělat desky, když se mi chce dělat, takže to je občas jako třeba jednou za měsíc. Nejsem ten, který by se donutil. A ani to nepovažuji za správný, takže nemám tu energii na to, abych věnoval tu obrovskou práci tomu, aby založil nějaký třeba nový label nebo rozjel ho prostě na té MP3 distribuci, páč to sebou nese hodně práce a hodně úsilí. Dobře, my jsme se doteď bavili tak řekněme obecněji a za chvíli se budeme bavit hodně konkrétně, mimo jiné o akci, jejich název jste si už mohli přečíst na prsou mocné hrudi našeho dnešního hosta, takže za malou chvíli přijde na řadu agent po druhé.